V Českém pionýrském domě je dnes živo. Za několik okamžiků začne dětské vysílání Slovenské televize. A už se na obrazovce představují budoucí přátelé malých televizních diváků. Podívejme se na chvilku do televizního studia. Právě tu vystupuje soubor dětského baletu. Obraz přijímají současně dvě kamery. V místnosti režie i přes zdánlivý klid panuje napětí. Technici ve vysílacím sále sledují výsledný obraz. Po televizní vysílání prvního slovenského studia je živý zájem i na bratislavských ulicích.